Takže čus, tady Horník Hračky a vítám vás u dalšího dílu z LEGO City 60436 adventního kalendáře pro rok 2024. Dneska bych to udělal, že bychom otevřeli 21. políčko, protože mě opravdu zajímá, co v něm bude. Jako, já vím to z Bricklinku, samozřejmě, ale abyste to věděli i vy, tak jo, vím, že není čas zdržovat, takže jdeme na to. Tady pomalučku otevírám 21. políčko a co pak to bude? A tady to můžeme vidět, že to tím dalším kusem bude mini model louskáčka. Už na první pohled se mi na něm líbí ta helma, nebo čepice, prostě to je jedno, ale hlavně se mi na tomhle modelu líbí ta šavle, která je opravdu pěkná, ta šavle prostě. Jen se na ní podívejte zblízka. Ta šavle je opravdu pěkná. No a teď to jdem vytáhnout, ty dílky. No a vidíte sami. Tady není jenom jedna šavle. Ona je tady i druhá dokonce. Tady jsou tady dvě šavle. A tato minifigurka potřebuje jenom jednu. Takže de facto máme jeden dílek šavle zdarma. To je skvělý, ne? No, a teď bych to viděl, že to půjdeme postavit. A tak, tady teď můžeme vidět minifigurku v celé své kráse. Tady můžeme vidět, že je to vlastně figurka. Teda minimodel louskáčka, nebo nějakého prostě pěšáka. Podle té helmy to asi bude voják, myslím. A podle té šavle. Jako na tomhle dílku, jako na tomhle modelu se mi asi nejvíce líbí ta šavle a ta helma. Prostě, který tomu dodávají takový... Prostě... Že už to dává jasně najevo, že to je pěšák. A ještě jedna šavle zbyla, což je další skvělý přírůstek k mý sbírce LEGO dílků. No a děkuji za zhlédnutí videa. Byl bych rád, kdybyste dali like a odběr, napsali něco hezkého do komentáře a zatím čau.